Josef Brož se narodil 27. ledna 1921 ve Lhoticích. Vyrůstal v zemědělské rodině spolu se svým bratrem Miloslavem. Nejprve navštěvoval školu v Mnichově Hradišti a poté každý den dojížděl vlakem na Turnovské gymnázium. Když německá vojska začala v roce 1939 zabírat republiku, byl právě na cestě do Turnova. Přijeli jsme do Turnova, začali projíždět první tanky. Profesoři nás sebádali, abychom nedělali žádné provokace, co nabádal i rozhlas. Když se Josef vrátil domů, najedl se a šel se s kluky ven koulovat. V tom viděl nad vesnicí padat letadlo. A najednou slyšíme letadlo a začalo padat přes vesnici, vypadalo to, jako kdyby padalo do zahrady. Už jsme všeho nechali a mazali tady tu cestu, prostě se podívat, kam spadlo. Ani jednomu z letců se nic nestalo, oba stihli vyskočit včas. Jeden se zachytil do větví stromu a druhý dopadl do sněhu. Nedlouho po dopadu letadla přijeli k vraku Němci, hledající černou skřínku. Průběh války byl ve Lhoticích celkem klidný, až na pár drobných incidentů. Například jeden ze sousedů byl začen za to, že neodevzdal dostatek mléka. Sedlák a neodevzdal dostatek mléka, jo? Těm Němcům. Tak dostal za to asi prostě jenom takový kráčí trest. Jak se válka chýlila ke konci, někteří z vojáků začali desertovat. Měnili zbraně za civilní oblečení. Příslušníci SS po dezertérech pochopitelně pátrali. Někdy skutečně dezertovali. Mnoho už řádili potom SS-ci, ti když je chytili, tak bez milosti ti dezertéry popravovali. U Mnichova Hradiště se usadil rakouský pluk. Jednoho dne přišel do Lhotic kvůli signálu ze sovětské vysílačky. Josefův otec byl v té době starostou, proto za ním hned ráno došel soused Schellenberg. Starosto, vstávej, jsou tady Němci, obsazují nás. Starosta si tady šel promluvit s rakouským plukovníkem. Říkal, pane starosto, přišli jsme vás vypálit, srovnat se zemí, jo, a bude u toho ještě nějaké střílení. Josefův otec měl medaile z první světové války, které plukovníkovi ukázal. Ten také v první světové válce sloužil. Vzniklý pocit sounáležitosti využil starosta k přemluvení plukovníka. Plukovník souhlasil s tím, že vypálení vesnice by bylo zbytečné a všem by pouze udělalo ostudu. Tak od něj raději ustoupil a přijal starostovo pozvání na pivo. Na přelomu dubna a května roku 1945 se místní odbojové hnutí připravovalo na povstání. Pan Brož byl poslán do Mnichova Hradiště, aby sdělil, kolik mají ve Lhoticích zbraní. Tou dobou městem projížděla německá kolona. Viděl jsem tam jednoho šlejtra a on mi říkal, prosím tě, jenom se mě choď, nebo tě ještě zajmou a budeš rukojný jako my. Tam byla skupina asi 15 mladíků, kteří byli rukojný, takže nikdo prosím nic nepodnikal. Poměrně klidný průjezd městem, ale narušil náhlý výstřel. Najednou vyšla ale rána v té koloně. Na nákladní auto podal Němcům, tak Němci z těch nákladních aut začali střílet. Celou střelbu způsobili dnes projíždějících vojáků, jehož zbraň omylem vypálila. Incident naštěstí obešel bez obětí. Do konce války se již ve Lhoticích nestala žádná významnější událost. Po konci války se Josef Brož stal učitelem a začal se věnovat psaní poezie. Učil na základních školách v Osečné a ve Světlé pod Ještědem. Z politických důvodů ale musel v 50. letech odejít ze školství, kam se později vrátil. V době komunismu se stal zakázaným autorem, ale přesto vyhrál několik literárních soutěží. V 90. letech konečně publikoval svoji první sbírku básní a od té doby vydal ještě 75 dalších děl. Jeho básně především oslavují místní přírodu a lásku k vlasti. Za jeho celoživotní tvorbu dostal i řadu ocenění. Dnes pan Brož žije spokojeně ve svých rodných Lhoticích. I dnes, ve svých 98 letech, nadále píše básně a rád se o svůj příběh podělí s ostatními. Jeho život ilustruje, čeho všeho může člověk i za nepříznivých okolností dosáhnout. Dobrý den, my jsme tady za gymnázium Mnichovo Hradiště a chtěli bychom vám ještě trochu přiblížit život Josefa Brože. Josef Brož pracoval jako pedagog, nejdříve v Osečné a pak ve Světlé na Ještědem. Poté se vrátil zpět do Mnichova Hradiště, kde vyučoval český jazyk, dějepis a zeměpis.
a tady zůstal až do konce, až odešel do důchodu. Byl velmi oblíbený mezi žáky, hlavně díky tomu, že používal nové metody učení a byl oblíben taky díky svému vřelému přístupu. Jak již bylo v reportáži zmíněno, pan Brož nebyl pouze pedagog, ale také básník. Psát básně začal chvilku po konci války. Když se v roce 1948 dostali k moci komunisté, dostal na výběr. Buď může pokračovat v psaní v básní ve jménu socialismu, anebo mu bude zakázáno psát jakékoliv díla. Pan Brož tuto možnost odmítl a proto musel počkat na vydání své první sbírky až do sametové revoluce. Od té doby vydal, jak již bylo zmíněno, velké množství děl. Minulý rok vyšla jeho poslední sbírka s názvem Jen srdcem k oslavování výročí 100 let od založení Československé republiky. V této sbírce vzpomíná na své rodné Lhotice, na významné české osobnosti a hlavně na krásu a jedinečnost českých zemí. Já bych nyní teď rád přednesl jednu z jeho básní ze sbírky Jen srdcem. Josef Brož, prosba ke svaté Zdislavě. Zdislavo svatá, paní z Lemberku, pros za nás nebesa. Když život držíme jak pápěrku a srdce poklesá. Ať Bůh nám ještě dopřeje pár krásných chvil, ať láska, víra, naděje nám proudí v toku žil. Zbav nás všech neduhů a nemocí, ať tělesně i duševně jsme svěží, ať neštěstí v neštěstí přispěje nám pomoci, byť padá déšť či sněží. Polici svíce života pomalu stéká se zabítí. Plamínek už jen blekotá, však stále ještě svítí. Zdislavo svatá, před branou, jak je to žití překrásné. Podrž nás rukou ochranou, ať příliš brzy nezhasne. Nakonec bychom chtěli dodat, že v současné době pan Brož spokojeně žije ve svých rodných Hloticích společně se svým mladším bratrem Miloslavem. A my děkujeme panu Brožovi za možnost vyslechnout si tak zajímavé příběhy a vám děkujeme za pozornost.